Čau lidi, já vás vítám u tohoto videa a tady je Hergimik a dneska tady bude, jak si nainstalovat Technic Launcher Wireless. Takže všechno vám ukážu. Takže první dáte Google vyhledávač Google a napíšete Launcher. Tady dáte Wireless. A nějak se mi to divně seklo. Za ty nějaký lagice vám moc omlouvám. Technic Launcher Points. Tak kdyby se mi to nepodařilo dát do povězku, ale podaří, 100% se mi to podaří. Takže mělo by to vypadat ta celá stránka nějak takhle. Záhadně se to načítá nějak dlouho a nechápu, co se děje. A to je tím, jak tady vztahuju. Tak dělej. Ta PC se hodně dlouho načítá. Jo, tak vám jako přijde tohle. Jako třeba to vypadá jinak, ale vy musíte dát jako takhle. Musíte jít až někam dolů za tyhle obrázky. Takhle vypadá ten technik. A tady to máte. Počkáte ještě trošku nahoru. Moc se omlouvám za ty lagy, jo. Takže, tady si můžete nainstalovat tohle. Kdo má iPhone, nebo kdo má tohle tučňáka, tak si nainstaluje tučňáka. Kdo má Apple, tak si nainstaluje tohle. Kdo má ten Linux, nebo Linux, si nainstaluje tohle. A teď, pro Windows, jo, pro Windows. Takže, tohle záleží na vaší javě. Jestli máte 64 bajtovou javu, nebo 32 bajtovou, tak já mám třeba 32 bajtovou javu. Tak na to kliknete a jak to dopadne pak. Pak se vám otevře jako takováhle stránka a dáte download. Se vám to začne pak instalovat a tady pak dáte, tady máte pak stránku Technic Launcher. Jo, nebo takový ten WinRAR. Technic Launcher. No to radši nerozklikte, nebo jak chcete vy, mi to úplně jedno. Lepší je si to extrahovat. A kdo neví jak, kliknete na to pravým a extrahovat zde. O tohle se nezajímejte, to tam vůbec nebude, to je něco úplně jiného. Když se vám to extrahuje, tak vám z toho vyjde tohle. Taková dlenca Technic Launcher. A vy rozkliknete tohle. Ano. Takže chvilku počkáme. Tak další chvilku počkáme. Tak, asi se to nechce načíst. No tak mě se to nechce načíst, tak prostě vám se to načte, uděláte to. Pak si tam dáte jméno a dáte modpack. Hned to vedle to. Už se to načíte, tak já vám ukážu. Takže už by se to mělo načíst. Jak to tak dlouho trvá? Chápu to. Vždycky mi to trvalo tak málo. Jo, už to je. Už. Pak by se vám mělo, a kdybyste měli tohle, tak se nemyslete, že to je nějak rozbitý. Tak, pak vám přijde tohle. Nebo vám přijde tohle. Co? Co je? Jo, vám jako přijde tohle. Sem se napíšete vaše jméno a nebudete dávat tohle a kliknete a musíte tady být zaškrtlý, zapamatovat účet. Někdo to má hned při stáhnutí a nikdo ne. Takže kdo to nemá, tak si tohle z toho zakřížne. Přihlásit. A pak vám přijde tohle. Kliknete na modpacky a já už tady mám půl tuny modpacku, mám tu Minecraft Story mod a objevuje se mi nějaká stránka, co nepotřebuju. Takže sem si dáváte mody, třeba dáme, když dáte třeba mod, třeba gamer, chvilku počkáte, možná to velký.
A vidíte, přijde vám tohle Gamer Future Agecraft. No. A jak vám přijde Gamer Future Agecraft, tak vy jako kliknete na tohle. Nainstalovat. Takže to začne instalovat a pak to normálně zapnete. A všechny modpacky máte tady. Všechny modpacků, GTA, tohle, všechno tekit. No a v příštím díle bude jak vyletět s raketou, takže pro tento díl to je čus. Doufám, že se vám tento díl líbil a doufám, že mi dáte like. Dejte mi minutku. Tak čus.